Ahoj, vítejte u mého 4. dílu a dnes budeme kozit zase s kartami, takže bude to hodně o představivosti. Takže divák si vybere z neviditelného balíčku karet jednu kartu. Dobře si ji zapamatuje a vrátí ji do otočeného balíčku karet. A vloží ji do krabičky. Tak, takže jedna karta by měla být teď otočená. Já se zeptám diváka, jaká byla jeho karta. A on mi odpoví, že jeho karta byla 9 srdcová. A já, dobře, jdem se podívat do balíčku. Takže vysupu všechny karty. 9 srdcová byla divákova vybraná karta. A dívejte se pořádně. Jedna karta, tu je otočená. A to právě 9 srdcová. Jestli tento trik se vám líbil, dejte like nebo odběr a uvidíme se u dalšího videa. Čau!